Budeš mamce říkat, co je na obrázku? Dort. To je dortík, ano. A co je tady? Auto. Auto. A tady? Konec. Konev. A co je tady? Doma. Stromek. Tady? Bibi. Co to je? Jaké? Vláček, ano. A co je tady? Iba. Ryba. A co je tady? Bečita. Měsíček, ano. A tady? Dort. Co to je? Itasa. Lísteček, ano. A tady? Domeček. Domeček. A tady? Božíka. Beruška, ano. A co je tady? Bika. Myška. A tady? Lolík. Sluníčko. A co je tady? Kočíka. Kočárek, ano. A co je tady na obrázku? Dotíka. Lodička. A co je tady? Ko. Co to je? Eli. Tak. Hrníček, ano. A tady? To není bum, to je ptáček. Maťak. Ptáček, ano.